Pane prezidente, vy jste tady prezident klubu. Jak si užíváte tenis? No, tak já si tenis užívám i jako divák, i jako hráč. A jsem rád, že se Štvanici prvnímu Čelteka podařilo dostat zase kvalitní hráče na tenhle ten mužský a ženský dvojturnaj. Takže jsem z toho rád. A když jsem viděl zápasy prvního dne, tak je to kvalitní. Vy jste tady častým hostem. Tento turnaj se koná už po několikáté. Kdo myslíte, že z českých tenistů by mohl patřit k favoritům? Nevím, já tady nejsem jenom hostem, já tady jsem hráčem a domácím členem, takže nevím, ne, fandím těm našim, teď jsme drželi palce Mertlovi proti tomu Gilbertovi, Giraldovi kolumbijskému, no nevím. Úžasný je, že sem přijede ten Kližan, což je dneska světový hráč, takže se na něj všichni těšíme. Děkuju moc krát.